Černý zápěstí jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný muž. Černý zápěstí jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a pokletí z hory. Si kontrolovat to tou štangou, že prostě jen čeká, než se branka. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte, byla to. Někteří hráči někdy dlouho míří.